buňky, jedna ze základních tkání v lidském těle je tkáň svalová. Je to svalová tkáň tedy taková, která je schopná aktivní kontrakce. A ta aktivní kontrakce znamená, že svalová buňka a tím pádem větší skupina svalových buněk anebo eventuálně celý sval se zkrátí nebo naopak zvýší svoje napětí a tím pádem nějakým způsobem je schopen vykonat jakýsi pohyb. A ten pohyb může být dynamický nebo statický. Statický znamená, že na stejném místě něco je lépe fixováno a dynamický, že se něco pohne. Řekli jsme si, že máme svaly, které mají jednotlivé buňky s jedním jádrem a to jsou hladké svaly. Těmi se dnes zabývat nebudeme. To jsou svaly, které jsou obsaženy ve vnitřních orgánech. Nebudeme se zabývat ani srdeční svalovou tkání, o které jsem hovořil, že je to sice příčně pruhovaná svalovina, ale svou speciální strukturou z můstky mezi jednotlivými buňkami umožňuje, aby se šířil samovolně mezi jednotlivými těmi tedy buňkami elektrický potenciál, který sám vytváří někde nějaký ten svalový element, který je k tomu uspůsoben. Dnes se budeme věnovat příčně pruhované svalovině a příčně pruhovaná svalovina vytváří syncytium. Syncytium je tedy dlouhá velká buňka, která vznikla splynutím několika dalších a obsahuje tedy více jader. Ta příčně pruhovaná svalovina má takovým způsobem střídající se izotropní a anizotropní části, které mají jiný lom světla. A pro ně je charakteristické, že má takzvanou cerebrospinální inervaci. O tom jsem také hovořil. To znamená, cerebrospinální inervace znamená, že je přímo ta svalová buňka inervovaná nějakým nervem. A je schopná rychlé kontrakce, ale také se rychle unaví. Samostatná část anatomie, která se věnuje svalům, se nazývá myologia, podle slova myos. Myos je řecky sval, ale také to znamená myš. Taky v některých jazycích slovanských má podobný název sval a myš. Ale v češtině samozřejmě říkáme svalu sval. Sval sám o sobě je orgán. Minule jsme si říkali, že kost je orgán, tak také sval je jednotlivý sval, vždycky orgán. A ten sval má základní části, kterým říkáme hlava, kaput, to je místo, kde ten sval většinou začíná, pak má bříško svalové, tomu se říká venter, a pak má konec. Ten začátek je tvořen šlachou a tím začátkem toho svalu, tomu říkáme tedy kaput, a tomu konci říkáme kauda, ocas. A už tady vidíme zase podobnost s tou myší. A na koncích toho svalu, ale někdy i uvnitř té hmoty toho svalu, anebo vybíhající po části svalů, jsou části, kterým říkáme tenda. Tadyhle vidíme hezky, jak vypadá takový sval. Ten sval sám o sobě tedy má nějaký tvar, zase nejčastěji takovýto protáhlý, kterému říkáme vřetenovitý. A na začátku má krátkou šlachovou část a pak má dlouhou, tady v tom případě, ta, která se někam upíná. V lidském těle máme na 600 svalů. Jsou ty svaly v naprosté většině párové a pokud není jako musculus trapezius, tak vznikl spojením dvou začátků nebo dvou částí. A svaly vytváří 30 až 42% hmotnosti. Závisí to na člověku, jakou má konstituci, jaký je jeho nutriční status. To znamená, za prvé u obezních má menší podíl té hmoty, ale potom u člověka, který je atrofický, třeba v senilní, kdy říkáme tomu stavu kachexie, kdy ty svaly jsou vlastně dobrým zdrojem bílkoviny pro zbytek těla. A to si musíme říct, že svalová hmota není důležitá jenom pro náš pohyb. Tady máme třeba, jak vypadá poranění svalu, tak víme, že můžou být různé poranění. A tady vidíme taky organizaci té svalové tkáně. Ona je taková trošku jiná, než si člověk na první pohled myslí. A svalová hmota je důležitým, a to si zapamatujte, prognostickým faktorem spousty onemocnění. Protože když člověk má dostatečnou svalovou hmotu,
tak má pro sebe svůj vlastní zdroj bílkovin. To znamená pro nemoc, onkologické onemocnění, pro stav po infarktu myokardu, ale také pro situace, kdy jde někdo na operaci, tak ta svalová hmota je velice důležitá. Takže všichni pacienti, kteří mají dostatek svalové hmoty, mají lepší prognózu. A proto mají také lepší prognózu ti, kteří jsou adekvátní, bych řekl, štíhlí, nebo ne úplně ty štíhlí. Že ti, kteří jsou hodně hubení a mají nedostatek té svalové hmoty, tak mají prognózu poměrně špatnou, stejně v některých těch situacích, stejně jako pacienti, kteří jsou obézní. Takže zapamatujte si, že sval je velice důležitým zdrojem nutričních různých věcí, hlavně bílkovin pro člověka. Jak se rozdělují ty příčně pruhované svaly? Všichni na první pohled si představí, jaký sval si představí, teď řeknu příčně pruhovaný sval. Koho napadne, jaký? Biceps, všechny napadne biceps. Takže biceps je klasická ukázka kosterního svalu. Kosterní svaly, nebo také skeletní, a tady ho mám napsaný zrovna biceps bráchy, protože všechny napadne biceps. Je sval, který začíná a končí, ale ne, musí vždy končit i začínat, na kosti a vykonává svým pohybem, nebo svou kontrakcí, pohyb v nějakém kloubu, nebo stabilizuje nějaký kloub, nebo stabilizuje celou soustavu kloubu, jako v páteři. To jsou tedy svaly, které jsou navázány na kosti. Pak máme ale velkou skupinu kožních svalů. Mezi kožní svaly patří svaly mimické, ale také sval, který je na krku. Když udělám tento pohyb, zkuste si to, tak tady nahoře ve svalech se vyskytuje, teda ve svalech, v kůži se vyskytuje svalová tkáň, který ten sval se jmenuje musculus platysma. A naše kožní svaly jsou výrazně omezené. Naše kožní svaly jsou právě ty mimické a platysma, ale jsou zvířata, jako kočka, víte, že dokáže krásně pohybovat kůží, nebo když se podíváte na koně a sedne na něj ovát, tak co udělá? On se nejenom ožene, ale ta kůže se celá pohne. To jsou kožní svaly. U nás je to tenhle zbytek. A ke kožním svalům patří ještě svaly, které jsou schopny pohybovat chlupy, což znáte od zvířat určitě taky, ale sami od sobě, o sebe, u sebe, u, když to dostane husí kůži, tak se mu zježí chlupy na těle. Tak to jsou kožní mimické svaly. Jejich vnitřní struktura histologická je v podstatě ta samá, akorát jsou nějakým jiným způsobem organizované a upínají se do kůže a nemají šlachy a tak dále. Pak máme třetí skupinu a to jsou svaly, kterým říkáme útrobní. To jsou svaly, které vychází původně z žaberních štěrbin, ve většině případů z žaberních štěrbin a jsou příčně pruhované. A ty příčně pruhované svaly se vyskytují od ústí do dutiny ústní, takže v dutině ústní pak pochází hlavně tato skupina z oblasti faringu, hltanu, to je první část, tedy trávicí trubice za dutinou ústní, a jsou kolem hrtanu a vyskytují se i vícnu. To jsou svaly, které jsou schopné aktivní kontrakce na základě té cerebrospinální inervace, ale na rozdíl od toho, co vykonává třeba ten biceps nebo platysma, nebo teď, když mluvím, tak jsou to věci, které člověk nemůže úplně stoprocentně někdy ovládat, protože ty automatické kontrakce, které vznikají, byť jsou tedy nějakým způsobem volně spustitelné, tak jsou potom třeba nezastavitelné. To je třeba polknutí, anebo kontrakce jícnu, když polikáte jídlo nebo pití. Poslední. Jsou svaly, které ve své podstatě v části z nich vychází také z těch žaberních svalů. Žábra, česky řečeno, latinsky řečeno branchia, takže branchiální svaly. Ty smyslové orgány máme v podstatě my dva, které jsou vybaveny těmi svaly, a to je ucho, jeho oblast středního ucha, kde jsou svaly, které fixují kůstky a bubínek. A pak je to hlavně oko, protože okem, kterým pohybujeme svaly, které patří mezi svaly smyslových orgánů. Celá ta struktura toho svalu je poměrně komplikovaná, budete se jí určitě zabývat ve spoustě dalších oborů. Pro nás v anatomii není ani tak důležitá ten mechanismus té kontrakce, to je pro fyziologii nebo biologii. Ani je ta mikroskopická, kde vidíme jednotlivé části těch jednotlivých buněk, toho soubuní.
pro nás je důležité spíš to, že jednotlivé ty fibry, jednotlivá vlákna jsou spojena ve fascikuly a ty fascikuly už mají svoje nějaké vazivové pouzdro a jednotlivé ty fascikuly se spojují do útvaru, kterému říkáme sval. Takže ty fascikly dobře uvidíte, když si koupíte šunku nebo když si podíváte na maso, že ty fascikly jsou vidět, že jsou to taková drobná políčka v té svalové tkáni, která jsou oddělená nějakými hranicemi. A uvnitř jsou potom jednotlivá vlákna těch svalových buněk a v těch svalových buňkách jsou uvnitř aktivní molekuly, které tvoří sarkoméru nebo sarkoméry. Sarkoméry jsou ty jednotlivé funkční jednotky v tom vlákně. Důležitou součástí celé té mechanické funkce toho svalu je šlacha. Šlacha, tendo, v množném čísle tendines. Šlacha je pasivní část svalu jako orgánu, kdy ta svalová tkáň je její aktivní částí. Je to poměrně jednoduché si to zapamatovat, taky asi víte, jak vypadají šlachy. Nejlépe jsou vidět šlachy, jak jsou tuhé šlachy, když budete mít stehno od kruty třeba. Tam je vidět ta šlacha, jak je pevná, někdy až jako připomíná kost. Svou pevností tedy. Šlacha je pevný svazek kolagenních vláken a ta vlákna, která jsou uvnitř té šlachy, když ji budeme mít v průsvitu, tak jsou vlastně stočená jako v provaze. A to spirální stočení těch svazků vláken dává obrovskou pevnost té šlachy, protože ta šlacha vydrží tah 5 až 12 kg na metr čtvereční, což je poměrně hodně velká síla, kterou vyvolá, že jo, gravitace třeba takovéto hmotnosti. A ta pevnost té šlachy je důležitá k tomu, aby správně byl vykonáván ten pohyb. Na druhou stranu ta šlacha není neomezeně pevná. A dobře víte, že jsou šlachy, které jsou velice namáhané a můžou prasknout, protože ta šlacha sama o sobě je poměrně hodně špatně cévně zásobená. Určitě jste slyšeli, že někomu praskla někdy šlacha, možná jste to zažili. Typická situace je to při tenise nebo při nějakém takovém sportu, kde se hodně skáče a mění se poloha a rychlost. Takže slyšíte třeba prasknutí úplně jako výstřel, kdy ta šlacha praskne. Takže není nekonečně. Zvláštní způsob utváření šlachy je takzvaná aponeuroza, aponeurosis. Aponeurosis je vlastně šlacha, která je rozprostřená do šířky. A zase tady bych chtěl upozornit na to, jak vypadá taková aponeuroza. Když si budete koupit do řeznictví třeba, asi víte, co to je flank steak, víte, co to je, jaká část masa to je, tak tam uvidíte, že na konci toho masa je taková široká jakoby girlanda bílé tkáně a to je právě ta aponeuroza. Aponeuroza je vlastně pás šlachový, který fixuje ploché svaly. Až to vidíme tady, je to široká šlacha, takže to je aponeuroza. A aponeuroza je tedy zvláštním způsobem utvářená šlacha, takže podtyp šlachy. Kromě těch aponeuroz, které jsou vytvořeny a vlastně navazují na sval a jsou tou širokou šlachou, která ho zakončuje, tak máme zvláštní aponeurozy, kterým říkáme aponeurozy, ale nejsou to vlastně šlachy ve svém vlastním slova smyslu, protože jsou ukončením nějaké společné, buď bych řekl, společných svalových zakončení, a to je aponeurosis palmaris, to je na dlani, a podobná aponeuroza je na plantě, na plosce nohy. Tam vytváří vlastně prostředí, do kterého se přenášejí síly ze svalů, anebo na té dolní končetině, to je vlastně takový jakoby až rudiment, kdy tam žádné svalové bříško už úplně není k tomu napojené a je to pružná vlastně podpora nožní klemby. Budeme o tom mluvit u dolní končetiny. Svalová funkce, to je velice důležité. Řekl jsem, že některé svaly fixují polohu, kloubu, těla, čehokoliv a jiné jsou dynamické, ty mění, vlastně vykonávají pohyb, mění pohyb. Statické svaly
jsou svaly především takzvané posturální, ty udržují polohu těla. Těmi posturálními svaly jsou asi, pochopíte velice dobře, že jsou to svaly, které jsou kolem páteře. A zejména svaly, kterým říkáme vlastní svaly páteře. Budeme o tom mluvit u páteře, u hřbetu. Tyto svaly mají mnohem více červeného barviva, kterému říkáme myoglobin. Myoglobin je zásobárna vlastně kyslíku pro ten sval. A proto jsou více červené, ale mají také vyšší podíl svaziva. Ty svaly jsou více pevné, jsou tuší. A jsou to svaly, které méně podléhají takzvané atrofii. A pak máme svaly, kterým říkáme dynamické. A to jsou právě typická ukázka, ten biceps, nebo jsou to svaly na dolní končetině, takže víte, že vykonávají velice rychlé pohyby, rychle ty pohyby se mění, relaxace, kontrakce, když člověk běží. A to vykonávání pohybů je určitě důležité. Problém těch svalů je, těch dynamických, že se rychle a snadno unaví. Snadněji se unaví než ty svaly statické. A ještě jedna velice důležitá poznámka. Existují postupy, jak svaly zbytní, anebo naopak se zmenší jejich objem. Tyto procesy, kterým se budete věnovat, já si myslím, že hlavně podrobně v patologii, protože to je jeden z důležitých mechanismů, jak vznikají patologické procesy obecně, je svalová hypertrofie nebo svalová atrofie. Svalová hypertrofie znamená zbytnění svalu a zbytnění toho svalu znamená, že se zvětšuje jeho objem, mohutní vlákna, zmenšuje se vlastně prostor mezi těmi jednotlivými svalovými snopci, mezi jednotlivými svaly a zvětší se hmotnost toho svalu. A také pracovní síla, protože se zvětší ten objem toho pracovního materiálu, aktinu myozinu. Ta hypertrofie je opakem takzvané atrofie. Ta atrofie vzniká snížením aktivity a ta snížená aktivita může být z důvodu toho, že člověk necvičí, že sedí, budete se učit na anatomii, takže budete pořád koukat jenom knížek a nebudete chodit cvičit. To je jedna z možností. Druhá z možností je, že je člověk nemocný a necvičí a nechodí, leží. A ta atrofie svalová už vzniká po 48 hodinách. Už po 48 hodinách můžete pozorovat, že se zmenšuje objem toho svalu, který se aktivně necvičí. A důležitá poslední věc je, že také ta aktivita toho svalu je záleží na inervaci. Takže pokud ten sval je zbavený inervace, tak je také zmenší svůj objem. No a poslední jsou výživové faktory, když ten člověk má nějakou nutriční deficienci, vitaminů nebo třeba bílkovin, tak dochází k té atrofii taky. Tak to je atrofie a hypertrofie. To si zapamatujte, to je velice důležité. A pak si zapamatujte jednu důležitou věc, že ty svaly, které jsou ty statické, posturální, tak podléhají méně té atrofii, to znamená, ta atrofie u nich vzniká později a ne tak výrazně. A tadyhle vidíme řez stehnem u člověka, který je nemocný. A co tady u něj vidíme? Tohle to je přední skupina svalů. To je quadriceps femoris, ten hodně dynamický sval, který používám při jakékoliv chůzi. A vzadu máme dvě skupiny svalů. Jedny jsou statické a druhé jsou dynamické. Tadyhle vidíme, že jsou víc jakoby dynamické. To jsou na laterální straně. Na laterální straně máme biceps femoris a pak tady máme stabilizační svaly, které jsou v té dorzální části, například tady je musculus adductor magnus, veliký přitahovač. A to jsou ty svaly, které dělají tu posturální funkci z části, kromě té dynamické, posturální. Takže tady vidíte, jak ta atrofie v těch svalech člověka, který je těžce nemocný, leží, tady to byla onkologická diagnóza, tak je ta atrofie jiná. Takže to vidíte, to je magnetická rezonance. A pak, co se týče dynamiky a svalové funkce, musíme také si říci, jak se zabezpečuje velký nebo malý rozsah pohybu. Velké pohyby vykonávají svaly, které se upínají relativně daleko za kloubem. Ta vzdálenost za tím upnutí za tím kloubem
je důležitá z toho důvodu, protože tam mechanicky působíme jako pákou. Ta páka, čím má větší rameno, tam tím větší pohyb vykonáváme. A jemné precizní pohyby, které vykonáváme třeba prsty, když budete psát teď, nebo budete šít, nebo dělat něco velice jemného, pilovat, vrtat, vrtáčkem oni, nebo šroubovat šroubovákem. Všechno to jsou pohyby, které jsou vykonávány svaly, které jsou velice blízko za tím pohybovým segmentem. Takže to si pamatujte také, že čím dále je od toho bodu, kde se něco pohybuje, úpon toho svalu, tím větší ten pohyb má rozsah, ale také tím menší přesnost. Co se týče pohybu těch svalů jako orgánů, tak ten sval má pochopitelně někde místo, kde přes nějaký útvar přeskakuje a je to něco jako, když máte kobylku na struny, na houslích, tak ta má taky tam takový výstupek, přes kterou tu strunu máme přetaženou nebo na violončelu. A je to také místo, kde kromě toho místa, kde se na něj drnká nebo jezdí smyčcem, tak nejčastěji praská. To, aby tohle bylo ošetřeno v těle a ta mechanická odolnost toho svalu, lépe řečeno šlachy, tam v tom byla větší, tak je zabezpečeno vznikem takzvaných sezamských kostí. Sezamské kosti jsou kosti, které vznikají původně ve šlaše a vznikají takzvanou metaplazí. Metaplazie je proces tkáně, zase ve třetím ročníku budete mít patologie, tam to popíší přesně. Metaplazie je situace, kdy z jedné tkáně se vytvoří něco jiného a to něco jiného má původně stejný, bych řekl, embryonální původ nebo tkáňový původ a vytváří se z toho podobná, ale jiná tkáň. My víme, že pojivové tkáně jsou odvaziva přes chrupavky do kostí, a v podstatě ty pluripotentní buňky, některé, mají zaražený ten vývoj v určitém místě, některé ovšem jsou schopny se dát transformovat a zejména fibroblasty a fibrocity nejsou úplně definitivně někdy diferencované a vznikne tkáň, nejprve chrupavka a z chrupavky pak osifikací kost. Největší tou sezamskou kostí je patela, češka. To určitě dobře víte, kde češka je, ta je vepředu na koleni. Je to kost, která je veliká a má velmi významný vliv na to, aby správně běhala šlacha. Teď, když to řeknu, tak to neřeknu úplně anatomicky správně. Šlacha čtyřhlavého svalu přes ohyb kolene. A měli jsme minulý týden klouby a řekli jsme si, že koleno patří mezi typické klouby, kterým říkáme kladkové, tak ten kladkový systém, aby dobře fungoval, tak právě ta patela zabezpečuje, aby běhala ta šlacha v tom žlábku toho kloubu. Druhou takovou je šlacha musculus flexor carpi ulnaris, na ulnární straně, tak víme na malíkové hraně, tady když si do zápěstí zmačknete, tak tam cítíte takový val a jedna část toho valu je kostečka, které říkáme os pisiforme, hrášková kost. Ta vzniká právě tady té šlaše, než se definitivně ten sval upíná tam, kam se má upnout. No a když byste chtěli si ještě nahmatat nějaké jiné, tak když si začnete hmatat tadyhle na metakarpofalangeálním přechodu malíku nebo palce a to samé zjistíte na nohou, tak tam ucítí taková drobná zrníčka a to jsou sezamské kostičky nebo kostečky, které jsou v těchto šlachách, které se upínají a pohybují palcem. A taky, když tím palcem pohybujete, tak sami dobře cítíte, že tam je nějaká mechanická překážka. Takže ta sezamská kost brání tomu, aby se přerušila ta šlacha, poškodila ta šlacha. Vzniká tedy v místech, kde jsou namáhané ty šlachy na tlak a na tah. Samotné spojení svalu a šlachy je také dost důležitý moment. Je to místo, kde vzniká poranění svalu často při přepětí, protože tomu říkáme taky někdy muskulotendinózní junkce. Junkce znamená junkcio spojení.
A platí pravidlo, které říká, že šlacha není přímým pokračováním svalového bříška. Co tím myslíme? Myslíme tím, že máme osu, dlouhou osu toho svalu, tak ta šlacha nesvírá úhel 180 stupňů, to znamená, není v té ose. Ej, máme špatně to znamínko, takže méně než 180 stupňů jsou ty úhly. Ono se záleží na tom, z jaké strany se na to koukáme. Vždycky to není 180 stupňů, ale ten úhel je menší. Výrazně menší úhly mají svaly, které mají vlákna, šikmo, navazující se na takovou dlouhou šlachu, kterou máme tady. A to jsou svaly, které připomínají svým tvarem a uspořádáním těch vláken péro. Péro, to znamená péro od ptáka z perutě. A dobře víte, že to pírko má na dvě strany vlákna, ta vlákna jsou vzájemně nějakým způsobem u ptáka také propojena, aby nepropouštěly ty části toho vlastně té perutě vzduch, tak tím svalům říkáme penátý. Unipenátus, bipenátus. A tady je vidíme. Šlacha jde středem, na tu se upínají ty svaly. A když se tady podíváme, jaký ten úhel je, tak ten úhel je v tomhle případě, podíváme se na to, tak třeba 120 stupňů, ten větší úhel. Ten menší ještě méně. Takže to je velice efektivní způsob, jak nějakým způsobem přitáhnout k sobě kosti a fixovat. Tyto bipenátní a unipenátní svaly se vyskytují mezi kostmi, kterým říkáme metakarpy na horní končetině a metatarzy na dolní končetině. A tam ten úhel je velmi, velmi malý. No a teď se podíváme na ukotvení svalu k skeletu. U těch ostatních budeme mluvit potom, jak se upíná třeba musculus tensor tympaní na bubínek nebo svaly na oční bulbus. Ale u těch kosterních svalů, je vlastních kosterních svalů, to upínání je, nebo ukotvení, je na nějakých skeletálních strukturách, které jsou buď vyvýšené, a tím říkáme tuber, tuberculum, anebo tuberositas. Tuber, hrbol, tuberculum, hrbolek, anebo drsnatina. Vzniká tak, že vlastně tím mechanickým napínáním té celé soustavy tam vzniká růst kosti, protože tam je jakýsi elektrický potenciál tou mechanickou deformací. To je ale taková spíš filozofická otázka, která nás nemusí příliš zajímat, pokud se nebudeme zabývat opravdu, jak se vyvíjejí jednotlivé tvary kostí. A tady v tom případě si pamatujte, že jsou to hrboly a hrbolky. Takže máme největší hrbol. Hrbol je tuber calcanei, na ten se upíná největší šlacha v lidském těle, nebo nejpevnější šlacha, to je šlacha achillova, když tedy upínání kvadricepsu se tomu dost blíží. A ta šlacha se tam potom kotví vlákny k vlastně té oblasti periostální. A v tom úponu můžou také vznikat některé problémy a ty problémy jsou tím, že se tam uvolňují jednotlivá ta vlákna. Když se podíváme na tadyhle, tu šlachu, to je jedna naše velice úspěšná sportovkyně a já měl vždycky štěstí, že mě přijde na vyšetření, když něco je. A tadyhle na magnetickou rezonanci. Tady vidíte ta vlákna té šlachy, jak se postupně rozevírají a tadyhle je kousek, který chybí. No, tomu se říká chronická tendinóza nebo také nekompletní ruptura, nekompletní odtržení šlachy. Takže tohle to je oblast dolní končetiny, tady máme kost, které říkáme calcaneus. Toto je tuber calcanei a toto je tendo achillei. Jinak je to tedy šlacha tříhlavého svalu, lýtkového. Méně často se ty svaly upínají do prostoru, který je prohloubený, a pak k tomu říkáme buď fosa nebo fovea. A tím musíme také zodpovědět jednu důležitou věc, a to je, co je vlastně začátek a co je konec toho svalu. A my tomu většinou říkáme začátek a úpon, že se někam upíná, a ten začátek se nazývá origo. To origo je v místě, kterému pak říkáme kaput, hlava. Co se týče dvouhlavého svalu, tady biceps, začátek
vidíme zde, tohle je paradoxně krátká hlava, tohle to je dlouhá hlava, protože měříme to včetně celé člachy. A začátek se nazývá také punctum fixum. Punctum fixum znamená pevný bod. Je to tak kraniálnější a proximálnější část svalu. Z pravidla. 99%. Protože když bychom se podívali na musculus tensor tympaní, tak ten běží přesně opačným směrem, ten běží šikmo nahoru. Ale to je pravidlo, které prakticky nemá výjimky. Punctum fixum je tedy kraniálněji a to je to místo, které se méně pohybuje. To druhé místo se pohybuje více. Takže když budeme mít ten biceps a budu pohybovat horní končetinou, budu vykonávat pohyby, které ten sval dělá, jo, protože se pohybuje tím svalem, nebo účastní se na spoustu pohybů, včetně supinace, včetně pohybu ramenního kloubu, loketního kloubu, tak ten začátek svalu je nahoře. Ty začátky, pokud ten sval má více hlav, jich může být více. Takže začátek každé hlavy nějakým způsobem musíme popisovat. Nebo měli bychom popisovat, aspoň v anatomii. Takže tady máme kus skeletu, měli jste už skelet horní končetiny a určitě jste měli lopatku, tak tady máme výběžek, který se nazývá coracoideus. A tadyhle máme tuberkulum. Tuberkulum supraglenoidále pro dlouhou hlavu. A ten úpon je potom tady drsnatina, které říkáme tuberositas musculi bicipitis. Takže takhle se začíná ten sval. Po začátku máme tedy bříško, tady to je celá ta část toho břicha, by se dalo říct spíš, a inzerce, neboli úpon, je to, co připadá k tomu svalu v oblasti, které říkáme cauda, ocas. A tomu říkáme punctum mobile. Typicky je pohyblivější, typicky je kaudálněji uložené a hlavně na končetinách je to ta distální část. Takže zase opakuji, proximálně, distálně. Proximálně blíže k tělu, distálně dále od těla. Takže to je začátek a úpon. Ten sval, když se kontrahuje, tak ta jeho kontrakce má jakési zákonitosti. A můžete si říci, zeptat se, jak může ten sval se zkrátit. Řekli jsme si, že aktivní částí je ta svalová tkáň, takže se může zkracovat jenom ta svalová tkáň, neskracují se ty šlachy. Aspoň ne tedy v době toho pohybování. Oni se šlachy mohou zkrátit při nefunkčnosti toho svalu třeba. Ale to je něco, co nesouvisí s tou aktivní funkcí. A platí zákon, kterému se říká zákon Weberův-Fickův. A ten říká, že sval se zkrátí na polovinu délky svalového bříška. To znamená, pokud ten sval má krátkou šlachu, velice krátkou šlachu, tak se v podstatě může zkrátit až na polovinu. Naproti tomu, pokud ten sval má velice dlouhé šlachy, tak se zkracuje málo. Když se podíváme na svaly, které jsou na předloktí horní končetiny, některé svaly vykonávají velmi výrazné pohyby, a to je flexe a extenze zápěstí. Ty mají relativně krátké šlachy a dělají velké exkurze toho pohybu. A naopak máme svaly, které pohybují jemně prsty, pohybují konečky prstů, a to jsou svaly, které mají relativně krátké ty oblasti aktivní tkáně svalové, tedy toho svalového bříška, a hodně dlouhé šlachy. Některé ty šlachy jsou třeba 15-20 cm dlouhé. Takže až je uvidíte na pitevně nebo v nějaký preparát, tak si uvědomte, že čím delší má ten sval to bříško, tím více se může zkracovat. Ale někdy je účelné, aby se zkracoval ten sval relativně málo, aby vykonával velice jemné pohyby. A teď se ještě vrátíme k jedné důležité věci, a to je to, že jsme si říkali, jak se ten sval upíná, tak velkou exkurzi pohybu udělá. Takže kombinací velmi krátkého místa úponu za tím pohybujícím se místem a
dlouhé šlachy a krátkého svalového bříška znamená, že ten sval je schopen vykonávat velice jemné, precizní pohyby. A to jsou pohyby, které vykonáváme hlavně prsty horní končetiny. Jaké máme druhy a tvary svalů? Ty druhy a tvary svalů spolu velice souvisejí, jelikož jsou vlastně adaptací na to, co vlastně dělají. A protože původní svaly vychází z konceptu, vždycky říkám, nejlepší se podíval se, co si všichni známe, tak na lososa. Nechci říct, že losos je primitivní organismus, to vůbec ne, ale je to základní koncept vlastně toho těla obratlovce, který je daný jednotlivými oddíly, kterým říkáme somity. A z těch jednotlivých somitů se oddělují jednotlivé tedy části těch svalů, které se v průběhu evoluce adaptovaly. A u nás si ty svaly některé drží to segmentární uspořádání, to jsou svaly zádové, hluboké zádové svaly. Na druhou stranu některé svaly mají velmi bizarní tvary a dokonce vzniknou ze splynutí dvou různých úplně částí. V zásadě podle toho tvaru rozlišujeme svaly dlouhé, ploché a krátké. Dlouhé svaly, jejich příkladem je ten musculus biceps nebo quadriceps femoris, a pak máme svaly ploché. Plochými svaly jsou svaly, které vytváří plášťový obal, vlastně trupu hlavně. Mezi takový klasický typ patří musculus rectus abdominis. A to je plochý břišní sval. Plochý břišní sval je také populární, protože všichni, nebo všichni, já ne, ale spoustu lidí chce mít pekáč buchet na břiše, takže to je to, co znáte u těch svalovců. Pekáč buchet je musculus rectus abdominis. A pak jsou svaly krátké. Ty svaly krátké jsou relativně široké, krátké, vykonávají různé typy pohybů, mohou to být svěrače, mohou to být rozvěrače. A pak podle tvarů těch svalů dalšího uspůsobení můžeme rozdělovat svaly na vícehlavé, což je biceps, triceps, ale máme také kvadriceps. Když se budeme zabývat těmi svaly, jak mají uspořádaná ta vlákna, tak už jsme si řekli, co to je bipenátus, nebo penátus, bipenátus jsou speřené svaly. A pak jsou to svaly, které můžeme charakterizovat, že mají dvě bříška svalová, takových je několik. Je to třeba musculus omohyoideus, o kterém budeme mluvit na svalech krku, a pak je to muskul, který se dokonce jmenuje digastricus, a ten musculus digastricus si můžeme nahmatat tadyhle pod bradou. Je to velice důležitá takový landmark, který odděluje jednotlivé části a oblasti na hlavě a krku. Je to taková populární věc, která je pro stomatologii. Ten splývá ze dvou částí. Jedna část je inervována z sedmého hlavového nervu, dorzální, ta přední z jiného hlavového nervu, a tím pádem ten sval má potom vlastně dvě bříška. To jedno bříško je pak spojeno částí šlachy, která je uvnitř, a tam se většinou ten sval, který je dvojbříškový, někde na něco upíná, nějaký háček, a umožňuje to, aby ten sval potom fungoval v takovém zaúhlení a tahal vlastně zvláštním způsobem nějakou strukturu, tady v tom případě jazylku. Ty ploché svaly, typickým představitelem těch plochých svalů je právě ten musculus rectus abdominis, přímý sval. A na něm asi můžete tedy pozorovat i tu somitovou z části organizace. A ty ploché svaly mohou mít uvnitř takové pásy, vazivové tkáně, které jsou vlastně šlachou, nejsou úplně tou aponeurozou, a tím říkáme intersectiones tendinere. To jsou šlachovité intersekce nebo úseky. Takže ten sval vlastně se může různým způsobem potom kontrahovat v různých částech, protože je inervován z různých segmentů. A pak máme dva důležité svaly, kterým je třeba také rozumět, a to je svěrač a rozvěrač. A to jsou svaly, které teda nepatří úplně do oblasti kosterního svalstva, patří do těch viscerálních, příčně pruhovaných svalů, anebo do těch svalů mimických. A
A to jsou svaly, které buď mají kruhová uspořádání těch vláken, a při kontrakci toho kruhového uspořádání se ten otvor, který v něm je, zmenší. Takže tomu říkáme sfinkter. Sfinktery jsou vůlí ovládané svaly, které uzavírají některé otvory. Žitní otvor, ústí močové trubice, ale ne zevní, ale ústí z močového měchýře. A pak jsou to svaly, kterým říkáme dilatátor, rozvěrač. A ty dilatátory naopak mají radiální uspořádání těch vláken. A při kontrakci toho radiálního vlákna se stane to, že ten otvor, který byl původně malý, se zvětší a rozšíří. Takže to jsou speciální tvary těch svalů. Svaly mají tedy různé tvary, některé vypadají čtvercovitě, dokonce se tak pak jmenují kvadrilaterální, takže musculus quadratus. Pak jsou to pásy. Ten pás můžeme vidět hlavně na oblasti hlavy a krku. Pak jsou to ty ploché s těmi intersekcemi. Pak jsou vřetenovité svaly. Vřetenovitý, to je nejobecnější tvar svalu. Ty digastrické, vidíme tady, mají nějaký háček, přes který se ta dvě bříška potom podílejí na pohybu nebo elevaci nějaké struktury. Pak máme více hlavé, to víme, biceps, triceps. Ploché triangulární svaly. A pak máme ty svaly, kterým říkáme unipenátní, ty vidíme tady, to už jsme si říkali, bipenátní. Radiálně uspořádané svaly, které vyplňují nějaký prostor. Ty radiálně uspořádané svaly jsou třeba v nějaké tubulární struktuře, což je právě ten musculus tensor tympaný, který běží v kostěné nebo z části kostěné, z části chrupavčité trubici, vlastně vedle eustachové trubice, a tou svou kontrakcí vlastně napíná. No a pak jsou nějaké speciální, které svojí kontrakcí vykonávají spirální pohyby. Ty základní tvary byste si měli pamatovat, že základní tvar je ten fuziformní, pak jsou ploché svaly, rozvěrač, svěrač, penátní svaly, unipenátní, bipenátní. Všechny ty svaly potom ale můžeme charakterizovat takzvaným průřezem. Ten průřez může být buď geometrický, kterému říkáme anatomický. A ten průřez tím svalem pak je na to bříško kolmý. To kolmé přeříznutí svalu nám dává průřez, plochu, která ovšem ale nemusí udávat sílu těch vláken. Sílu, to znamená potenciální sílu kontrakce. Naproti tomu máme pojem, kterému říkáme fyziologický průřez. A ten fyziologický průřez je kolmo na všechna ta vlákna a ta kolmost toho nemusí být všude stejná, protože podle jednotlivé aktuální tedy orientace těch vláken. A součet všech těch průřezů těch vláken nám dává fyziologický průřez. Asi dovedete pochopit, že anatomický průřez můžeme snadno změřit, fyziologický už obtížně, zejména u těch penátních svalů, kdy ta vlákna neběží všechna stejným směrem a hlavně pořád stejným směrem. Takže důležité je si pamatovat, že v podstatě ty vřetenovité svaly, a tím můžeme mít na mysl třeba i ten biceps, který de facto je splynutí dvou vřetenovitých svalů, tak ten biceps má relativně stejnou vlastně tu hodnotu toho anatomického a fyziologického průřezu. Naproti tomu ty bipenátní svaly nebo multipenátní svaly, tak tam ta suma těch jednotlivých ploch je výrazně, výrazně větší, než je ten anatomický průřez. Ten anatomický průřez vám vlastně neříká celkem nic o té fyziologii. No a síla, jsem řekl, že závisí tedy na tom, jaký ten průřez je. Teď už víme, jaké máme body, začátek, konec svalu, jak se sval kontrahuje, že máme šlachy, že máme pracovní část. A teď máme druhy svalových kontrakcí. Zase něco, co je na pomezí fyziologie a anatomie, ale v podstatě zase si z toho můžete vzít ponaučení a použít tyto informace, když si je teď zapamatujete vícekrát, když na to přijde řeč. Máme v zásadě dvě možné kontrakce. Jedna zachovává v tom svalu stálý tlak, tomu říkáme izotonická,
a ten tah je vlastně koncentrický. A to znamená, že při stejném zachování tlaku uvnitř se změní tvar toho svalu. A to je typické pro dynamické fázické svaly, to znamená to, co teď budu dělat, tak všechny moje svaly, které pracují na tom, abych dělal flexi v loketním kloubu, tak pracují dynamicky na principu izotonické kontrakce. Ale to jsou ty svaly, které vykonávají tu flexi. Pak máme statickou část kontrakcí. Ty statické kontrakce jsou právě pro ty posturální svaly typické. A to je napětí, které je charakteristické izometrií. Takže ten sval je pořád stejně dlouhý, v podstatě pořád stejně dlouhý, ale ten tah toho svalu je naprosto odlišný. To znamená, je v něm větší tlak tou kontrakcí těch svalových vláken. No a pak máme takovou zvláštní skupinu, které říkáme excentrická kontrakce. Excentrická kontrakce znamená, že ten sval se vlastně protahuje a tím, ale při tom protahování on zároveň má kontrakci těch vláken. Je to taková paradoxní situace a to jsou brzdící svaly. Typické brzdící svaly se používají vždycky a jsou to, máme svaly, které vykonávají flexi a v tu chvíli ty svaly, které jdou proti té flexi, ten pohyb brzdí. A souhra té dynamické části a té brzdící části kontroluje správnost toho pohybu na úrovni svalové kontrakce. Další jsou skupiny svalů, které právě se podílejí na té koordinaci toho pohybu tím způsobem, který jsem před chvíličkou zmínil. Jsou to tedy jakési svalové dvojice. My vždycky v tom činění toho svalu máme jednu část, která vykoná pohyb a ta druhá jí ten pohyb zruší nebo změní a nebo vykoná pohyb druhým směrem. Ten jeden faktor může být jakási elasticita něčeho, to znamená třeba ten ušní bubínek, když se zkontrahuje ten musculus tenzor tympaný, tak bubínek je elastický a to svou vlastní elasticitou působí proti tomu svalu. Takže povolí-li se sval, ten bubínek svou elasticitou pohne. Stejně tak vlákna žlutých vazů v páteři při předklonu, tak zpátky to narovnání je z části dáno elasticitou těch vazů. Ale ve většině případů máme svalové dvojice, a teď řekneme svalové dvojice, tak myslíme tím spíš skupiny svalů, které působí proti sobě. Takže máme flexor a extenzor. Jeden dělá flexi, druhý dělá extenzi v tom kloubu. Nechá se to snadno pochopit. V případě přinožení, odnožení jsou to aduktor a abduktor. A v případě rotace, tím pádem hlavně se budeme bavit o pronaci a supinaci, tak máme rotátor a ten jeden je vnitřní a ten druhý je zevní. Jdou proti sobě. To znamená, agonisté jsou potom svaly, které vykonávají stejný pohyb, ten pohyb, takže agonisté se skládají dohromady, aby vykonali jakýsi pohyb. Takže máme flexi v loketním kloubu, flexorem je musculus biceps brachii, ale současně také musculus brachialis a potom některé svaly na předloktí. To jsou agonisté flexe. Když to pohyb ramene, tak tam pak budeme mít ještě sval, který se upíná také na pažní kost a je to musculus coracobrachialis a ten už ten nepůsobí nijak, ale je naopak agonistou pohybu v ramenním kloubu. Antagonisté jsou ty opačné svaly, to znamená hlavní antagonista všech těch svalů, které používáme při flexi v loketním kloubu, je vzadu sval, což je triceps. A pak máme jisté synergisty. Ta synergista je ten, který tedy ten pohyb také mu pomáhá, napomáhá. To znamená třeba hlavně, když se budeme bavit o bicepsu, tak biceps je hlavní synergista, který dělá supinaci. Svaly, aby mohly fungovat dobře, tak vlastně potřebují další pomocná zařízení, která umožní tu kvalitní funkci. Patří mezi ně fascie, povázky, synoviální pochvy, vaginae synoviales,
tíhové váčky burzé mukóze a trochlé. A ještě k tomu můžeme pak přiřadit některá taková širší uskupení fibrozní tkáně, kterým říkáme retinákula. O těch budeme mluvit ještě za chvilku. Takže to jsou všechno součásti, které nám pomáhají, aby celá ta svalová soustava dobře mohla vykonávat tu pohybovou funkci. Fascie. Zase příklad, který je z gastronomie. Protože anatomové vždycky měli rádi gastronomii, i když tedy nevím, kde k tomu úplně dospěli. Tak fascie je vlastně vazivový obal svalu. Těch fascií máme několik. A musíme si pak říct, že fascie není jenom vlastní svalu. Fascie máme i mimo svalové struktury a obklopuje určité skupiny třeba orgánů nebo prostory. Fascie je tvořená vlastně řídkým vazivem a podíváte-li se na hovězí, které si koupíte, nebo kuřecí, tak na povrchu toho svalu, toho masa, máte tenkou blánu. Takže když se pracuje s hovězí masem, tak se říká, že se musí odblanit takové věci, nebo krutí maso typicky má také hodně dobře vidět tam ty vazivové části. Ta fascie je vlastně něco, co umožňuje hladké klouzání toho svalu a zároveň je to velmi důležitá struktura, kterou se do svalové tkáně dostávají cévy a nervy a kromě toho ty svalové fascie vytváří prostory, kterým říkáme kompartmenty. A vzhledem k tomu, že tvoří ty kompartmenty a jsou hladké většinou a poměrně dlouhé v kraniokaudálním rozsahu nebo na obvodu, tak jsou ideálním místem, kudy se šíří infekce. Podél té fascie se šíří infekce, které se říká fascitída. A také, pokud je to bakteriální infekce, tak se jí pak říká flegmona. To jsou tedy místa, kudy byste měli vědět, jaké kompartmenty jsou, kde jsou ty fasciální prostory a kudy se může šířit infekce. Takže to není jen taková jakoby hra popisování nějakých struktur, ale vždycky to má jakýsi význam pro vaší budoucí klinickou praxi. Rozlišujeme fascii, která se nazývá fascia propria. Když je něco proper, tak to znamená vlastní. Vlastní svalová fascie. A ta vlastní svalová fascie pokrývá ten daný sval na povrchu. Dokonce se tak je vidět, že někdy odděluje jednotlivé hlavy u svalu. Pak máme ale fascie, které už jsou z části od tohoto odděleny. Mezi nimi může být trochu tuku, jsou propojeny takovými vlákny, to zase, když vidíte, zase vrátím se k tomu hovězímu masu, když budete mít na skrku maso, nebo klišku, tak ta jednotlivé svaly jsou odděleny jednak takovými septy, ve kterých jsou vlákna a pak jsou ty vlastní fascie na těch svalech. Ty fascie, které oddělují jednotlivé svalové skupiny, se nazývají fascie svalových skupin, jednoduše, a vytváří svalové kompartmenty. A ty svalové kompartmenty společně s kostí, protože ta fascie se pak upíná celé té skupiny, tady v tom případě. Se upíná na ten povrch kosti a vytváří osteofasciální prostor, osteofasciální kompartment. Představme si to tak, že to je poměrně hutná tkáň, tuhý pytel. Tuhý igelitový pytel. Ten osteofasciální prostor má význam v situacích, kdy náhle se zvětší objem té svalové tkáně. Náhle zvětšení objemu svalové tkáně může vzniknout zejména po poranění těch tkání, protože tam dojde ke krvácení, edému. A co se stane? Když si představíte, že do igelitového pytle naléte vodu, a budete tam mít vevnitř něco, co je měkkého, tak to měkké se stlačí. Takže ten zvýšený tlak v tom osteofasciálním prostoru má velice negativní vliv na prokrvení
toho daného svalu a kromě prokrvení toho daného svalu také na prokrvení nervů, které ten sval zásobují. A vzniká takzvaný kompartmentový syndrom. To si zapamatujte. Kompartmentový syndrom byl poprvé dobře popsán v době první světové války při zavalení vojáků v zákopech. Dneska víme, že válka je v plném proudu v našich celkem blízkých zemích. Takže kromě toho byla to poranění, která měli horníci při zavalení, ale je to i ve chvíli, kdy člověk bude mít opravdu velice těžké postižení, třeba i ischemie svalové, protože při ischemii, když se uzavře tepna dolní končetiny, nabíde ten sval a pak chirurgové musí dělat takzvanou fasciotomii, to znamená rozřezají ty prostory, aby ty svaly se mohly vyvalit ven a být prokrveny. No, takže zapamatujte si, co to je osteofasciální prostor. No a potom většinu máme, jak říkal jsem, že jednotlivé orgány jsou odděleny, tak celá vlastně horní končetina nebo dolní končetina je obalena jakousi velkou fascí, brachiální fascí nebo dole fascia láta, která zaujímá všechno a odděluje vlastně ty svaly od podkožního prostoru. Takže to si pamatujte. Jo, fascie jsou mimořádně důležitá věc, na kterou musíme myslet, i když si v podstatě řekneme, že je skoro nevidíme. Šlachové pochvy. Šlachové pochvy, a teď se budeme bavit o orgánech, které jsou vevnitř vystlány synovií. My víme z minulé přednášky, že synovie je výstelka synoviálního kloubu, která vytváří maz, takzvanou synovii. Víme také, že ty struktury mají několik vrstev, kloub má stratum fibrozum, stratum synoviale a tady v tu chvíli ty struktury, o kterých budu teď mluvit, šlachové pochvy a zároveň potom ještě buze mukóze, jsou vystlané tou samou tkání. Zase si zapamatujme, že všechny tyhle struktury mohou potom být postiženy všemi chorobami, které mohou postihovat tu synovii. Takže když má někdo revmatoidní artritidu nebo nějaké jiné onemocnění, které postihuje synovii, tak se to onemocnění může vyskytovat nejenom v synoviálních kloubech, ale i ve šlachových pochvách a dokonce i v těch tíhových vážcích. A někdo třeba reaguje na určitý typ virové infekce tím, že za 2-3 týdny dostane odloženou synovitídu, která postihuje šlachové pochvy. Takže to si zapamatujte. Ten podobný původ, podobnou koncepci té tkáně. Je to takový synoviální obal, je to vlastně určitě všichni z vás jezdíte na kole, takže víte, že lanka jsou uložena vevnitř bužích. To je podobný systém. To lanko je vlastně ta šlacha, která tahá za nějaký mechanismus, takže na zabrzdu, že jo, typicky, nebo když se přehazuje. A on, ten systém, je ještě fixovaný potom dál tím, že v osteofibrozním prostoru přidržuje šlachu ke kosti. To znamená, ta šlacha běhá ve správném směru, neuteče někam do strany, což by mohla. A jak jsem říkal, že máme stratum fibrozum a stratum synoviale, tak šlachová pochva má vagina fibroza a vagina synovialis. Ta synoviální je pochopitelně uvnitř. Ty šlachové pochvy můžeme nacházet všude možně, ale hlavně nacházíme na ruce, zejména té dlaňové straně, a pak kolem kotníku a na noze. To jsou místa, kde jsou ty tubulární struktury, a ty tubulární struktury spolu mohou úplně kompletně souviset, nemusí souviset a vevnitř jsou vystané tou synoví. A ta šlacha vevnitř jezdí. Je to prostě ta bužie, ve které běhá to lanko přehazovačky. Ten strukturální vlastně útvar, který tady máme, je nějakým způsobem fixovaný. Ty fixace a ty obaly té šlachy nazýváme tenonia. Budeme mluvit také o mezenteriích a tak dále. Tenonia jsou taková, že vagina fibróza, to je ten zevní prostor, to je vlastně taková fibrózní tkáň, která vytváří tunel, a tady máme článek prstu, a v tom tunelu je uvnitř ten osteofibrózní prostor, tam běhá šlacha. Když si řekneme, je to vlastně něco obdobné jako ten osteofasciální prostor, ve kterém běhá sval. Pak máme část, to je vnitřní, to je epitenonium. Epitenonium je povrch
vlastní šlachy a z toho povrchu vlastní šlachy vybíhá ta samá membrána na vnitřní povrch té vagíny, fibrózy. A tomu říkáme vlastně paratenonium. Když je něco epi, tak je to přesně u toho epidermis těsně na tom. Ependym těsně při mozkové komoře. A pak máme para, a para už je něco trošku vzdáleného. Takže para je na tom zevním listu. Takže toto je epitenonium a tohle je paratenonium. A v místě, které běží na tu šlachu ze spoda, je v místě pod tou kostí, nebo mezi kostí a tou šlachou, tomu říkáme mezotenonium. Také někde tomu říkají, někdy v angličtině tomu říkají mezentery. Mezentery, mezenterium, budeme si říkat, co je, to je závěs střeva, ze kterého je zásobeno střevo. Ona ta šlacha je zásobena podobným způsobem, tím místem vbíhají do té šlachy cévy. A důležité je, že to místo toho vstupu může být poškozeno. Může se tam šířit zánět, ten zánět se může šířit jak z kosti, tak třeba z toho obalu a může poškodit to cévní zásobení na určitém místě. Když si představíte, že ta šlacha může být opravdu dost dlouhá, tak na tom jednom daném místě ten zánět, a ten zánět si nesmíme představit, že to je všechno jenom infekce, může to být zánět, který je aseptický takzvaně, autoimunitní, autoagresivní, to znamená útok proti vlastním tkáním. V tom místě dojde přerušení tedy cévního zásobení, jelikož šlacha je sama o sobě velice špatně cévně zásobená, chudě zásobená a i s chemickým postižením, nedokrevností dojde k přerušení potom té šlachy, protože sníží se jí mechanická rezistence. Takže to jsou tenonia a tedy části té šlachové pochvy. Teď se dostaneme k pojmu, který nazýváme tíhový váček, burza. Zase burza. Burza znamená latinsky pytlík. A to je vlastně váček, který je třeba na tabák nebo něco podobného. Stejným útvarem jsou ty váčky. Ty váčky jsou vyplněny vevnitř zase synoviální vrstvou. Ta synoviální vrstva tvoří synovii a ta synovie je tekutina, vazká tekutina. Když si představíme jakoby tu strukturu, víte, jak vypadá lepidlo na tapety, někde si někdo tapetoval někdy, je to taková hustá, gelatinózní, sirupovitá struktura. A vzhledem k tím mechanickým vlastnostem tekutiny, víme, že tekutina je nestlačitelná, tak to je vlastně něco, co mechanicky působí oddělení jednotlivých vrstev, kde je nějaké velké mechanické namáhání. Řekli jsme si, že sezamské kůstky vznikají metaplazí uvnitř šlachy. A ta šlacha vlastně někde přeskakuje přes nějakou tvrdou část kloubu, kosti a tak dále. Toto jsou naopak místa, která mohou být deformována a jsou to tedy místa, kde je velké tření mezi svalem a šlachou, nebo šlachou a okolními tkáněmi, nebo svalem a okolními tkáněmi. A tyto burzy jsou uloženy třeba v oblasti ramenního kloubu a kolem loketního kloubu a jsou tedy vyplněny tekutinou. Vzhledem k tomu, že jsou, nebo kolem kolenního loketního taky, že jsou podobného původu, tak někdy ty burzy, my je nazýváme burzy, a ty burzy určitým, buď úzkým, nebo širším kanálem, nebo někdy velice široce, komunikují s kloubním prostorem, protože jsou i stejného vývojového původu. To znamená, jsou to de facto jakési oddělené nebo komunikující výchlipky toho kloubního prostoru. Za patologických situací se tam zase vyskytují stejné nálezy jako u té synovie. Někdy tam může vniknout krev, někdy tam může vzniknout zánět, který je velice bolestivý, možná i kdo z vás burzitidu prodělal, je to opravdu extrémně bolestivá část, tedy postižení muskuloskeletálního systému, poněvadž ta stěna té burzy je velice, velice inervovaná a tím napětím, zvětšením toho objemu, ta bolest je opravdu i špatně někdy korigovatelná normálními léky.
Tady to jsou burzy. Ty burzy nám tedy slouží něco, co nám odděluje jednotlivé po sobě se pohybující části a v podstatě působí, když to můžeme přirovnat k mechanice, jako kuličkové ložisko. Ono to není úplně kuličkové ložisko, ale víte, že to kuličkové ložisko vlastně umožňuje vzájemné pohyby nějakých mechanických součástí. Jedna ze zajímavých věcí, která se ne tak často vyskytuje, je kladka. Kladka, která je skutečně opravdu jedna jediná pořádná v lidském těle, je kladka, kterou je přichycen takovým fibrózním očkem sval, lépe řečeno, abych to řekl správně, jeho šlacha. Je to musculus obliquus superior, zásobený nervem, který se nazývá musculus trochlearis. Je to čtvrtý hlavový nerv, toto je musculus obliquus superior a tadyhle vidíme, jak jde šlacha a ta šlacha se otáčí kolem té kladky. Podobnou kladku má třeba i ten musculus digastricus. Tak, co ta kladka způsobí? Kladka jako kladka, když budete vidět k systém kladek na stavbě nebo na lodi, se tak napínají lana, tak ten sval působí ve směru toho konečného konce té šlachy. To znamená, ten sval v tomhle případě tahá tímhle směrem. Jo. A pohybuje okem nějakým způsobem, že táhne sem, oko se pohne na druhou stranu. Aponeurozy a retinákul. O aponeuroze jsme mluvili jako šlachách, ale aponeurozy jsou vlastně takové ploché dvě struktury. Jedna je na palmě, druhá je na plantě. Tady vidíme palmární a budeme se o ní bavit ještě u horní končetiny, nebo už jste ji možná i viděli na praktikách. Je to něco, do čeho jsou zavzaty šlachy. Tady v jířově tětě se rozbíhající šlachy musculus palmaris. Palmarus longus, a mají ještě na sebe kolmé vlastně části vlákna, kterými se jakoby do šířky rozvádí ten pohyb celé té soustavy. A tady vidíte, co asi ten sval potom vykonává, on vykonává pohyb té palmy. Svráštění té aponeurozy vyvolává takovou kontrakturu, takovou zvláštní flexi, kdy ten člověk má drápovitou až jakoby ruku, je to takzvaná dipitrénová kontraktura, zase se o tom budete bavit, je to onemocnění, které se vyskytuje u více takovýchhle onemocnění, jako taková je choroba, která se jmenuje Peyronéová, ta postihuje podobným způsobem fascie na penisu, nebo jsou to prostě svrášující onemocnění, která vedou k deformitám těch prostorů. Pak máme retinákulum. Retinákulum je vlastně bandáž, když to řekneme. Určitě víte, že co je tejpování, tak tejpování pomáhá stabilizovat nějaké části muskuloskeletálního systému, takže tohle jsou tejpy, které jsou uvnitř a ty tejpy vlastně obkružují vždycky část svalů, které mají podobnou funkci a ženou ten vlastně směr toho tahu do jedného konkrétního místa. Takže tady máme třeba velice důležité retinákulum, které odděluje a přitahuje vlastně systém svalů, které jsou uloženy za vnitřním kotníkem, což je tibialis posterior, flexor hallucis longus, což jsou ty svaly, které běží tady. A nebo jsou to retinákula, která jsou v oblasti zápěstí kotníku. Prostě jsou to pásy, které nějakým způsobem překlenují určitou skupinu šlach jedné svalové skupiny. Tak. A tím jsme se dostali vlastně z té obecné anatomie svalů, a dokonce přeneseně, když se podíváme na funkci svalů, tak i pohybu kloubů, pohybu kostí, na jednu důležitou soustavu, kterou si jen tak lehce naťukneme. A ta základní informace, a taky správně by bylo říct basic neuroanatomy, úplně nejzákladnější, by měla směřovat k tomu, abyste pochopili, věřím, že spousta z vás některé věci bude vědět, jak ovlivňuje ta nervová soustava činnost těch svalů. Protože až se budeme bavit o horní končetině, tak nemá smysl se učit nejdřív svaly a potom nervy, pak cévy, ale abychom pochopili, že všechno spolu souvisí, tak víte,
a možná uvidíte, jak spolu ty jednotlivé struktury běží pohromadě a proč tak spolu běží a jak mohou tu funkci při pohybu muskuloskeletální soustavy zabezpečovat. Základní rozdělení u centrální a periferní nervové soustavy je ten, že máme jistou část, která vše koordinuje, takže ta má koordinační funkci a ta periferní nervová soustava má za úkol sbírat informace a dělat vykonávající činnosti, to znamená ty exekuční. Centrální nervový systém tedy analyzuje a dává povely k výkonu nějaké činnosti. A zahrnuje centrální nervový systém mozek, cerebrum, medula spinalis, mícha, hřbetní, a pak dvě součásti, které jsou výchlipkami centrální nervové soustavy, a to je nervus opticus a retina, sítnice. To znamená dvě části, které vedou k oku a jedna z nich je součástí toho oka. Takže centrální nervová soustava, kromě mozku a míchy, věřím, že většina z vás o tom ví, tak má ještě jednu část a to je právě oblast tedy sítnice. K tomu se dostaneme později a neřekl bych, že zrovna struktura oka a jeho fungování je jednoduché. Další část jsou periferní nervový systém. Periferní nervový systém je to, co funguje venku od těchto součástí. Máme nervy kraniales, hlavové nervy. Hlavové nervy vycházejí z mozku a vystupují z lebky. Některé tedy ne úplně ven z lebky, některé jenom do lebky a ven už ne, jako osmihlavový nerv. Ale některé velmi daleko, jejich vlákna dochází až do oblasti abdominální, jako nervus vagus. Periferní nervový systém, tedy je ta exekuční anebo data sbírající část. Ale kromě toho, co asi víte, to znamená taktilní čití a vykonávání pohybu, tak máme i soustavu, která vykonává jisté funkce, kterým říkáme autonomní systém. Ten autonomní systém nesouvisí až tak mnoho s těmi kosterními svaly a kostmi, ale velice mnoho souvisí s fungováním intraabdominálních a intratorakálních orgánů, to znamená gastrointestinálního svalu, dýchacího systému a urogenitálního. A pak máme jednu část, která někteří autoři říkají, že je součástí periferního systému, zejména ti starší autoři nebo starší publikace. Některé starší publikace o ní vůbec nemluví, protože ještě netušili, že něco takové existuje. A to jsou potom systém, kterému říkáme enterální nervový systém. Enterální nervový systém se ukazuje v posledních dobách, v posledních třeba 10-15 letech, že může úplně nezávisle fungovat. Enteron je střevo, takže je to systém nervové tkáně, která je ve střevě, která může být pod vlivem toho autonomního systému v některých situacích, ale také úplně nemusí. Je to to, co vykonává třeba pohyby peristaltiky a podobně. A potom máme něco, čemu říkáme smysly. V angličtině smyslům říkáme special senses, protože my v češtině budeme mluvit o senzitivním nervovém systému a motorickém nervovém systému. Ale v angličtině to senzitivní se řekne sensoric. A my těm smyslům říkáme senzorická soustava a bohužel to není úplně správný termín. Asi by bylo správně říct to anglicky special senses smysly. Takže senzitivní a senzorický je třeba mezi tím rozlišovat a hlavně pokud budeme mluvit v angličtině. Smysly znáte, chuť, čich, zrak, chuť, rovnováha, takže, ale máme i další jiné možnosti, jak vnímat zevní okolí. Základní funkci nervové soustavy opíráme o neuronovou teorii. Ty neurony jsou uloženy v centrální nervové soustavě nebo v periferních částech, kterým říkáme ganglia. Ty neurony mají funkci za prvé kódování, tomu říkáme encoding. Kódování je jakýsi podnět, mechanický, chemický, termický, elektrický, je převeden dále na
jakýsi elektrický potenciál membrány a ten elektrický potenciál je dál veden jako vzruch a to vedení té informace, to elektrického signálu, tomu říkáme conduction angličtině a to je vedení. A to vedení se odehrává v jednom neuronu. Kódování a pak vedení. To kódování může působit i zpětným smyslem. To znamená, může vzniknout nějaký elektrický potenciál na neuronu, který se dál šíří do periferie. A poslední určitá důležitá věc, která je transmission, přenos informace. Transmission je přenos mezi jedním a druhým neuronem, nebo mezi jedním neuronem a svalovou buňkou, nebo žlazovou buňkou, a vždycky je pomocí synapse a neurotransmiteru. To znamená, to je ta transmise. Teď mi můžete říct, že některé buňky mohou reagovat i na něco, co koluje v krvi, ale to už potom není přenos nervovou soustavou, signalizace nervovou soustavou, ale jinou soustavou, které říkáme endokrinní. Ale když se na to úplně potom dále evolučně zaměříme, tak zjistíme, že oboje vychází z dost podobného konceptu. Takže pokud budeme mluvit o nervové soustavě, mluvíme o kódování, vedení a přenosu té informace. Abychom pochopili tyhle ty věci, tak máme nějaké analyzátory, máme potom rozsah nervů, tomu říkáme nervová dráha, a transmise, to je synapse, a jednotlivá nervová dráha může mít několik stupňů, několik neuronů, mezi kterými se přenáší ta informace dál. Ta informace se může větvit, sbírat, rozbíhat, zanikat, modifikovat a podobně. No a to, co jsem tady říkal, to základní, máme zobrazeno tady v schématu, kterému říkáme nervový reflex. Ten reflex určitě dobře znáte, patelární. Takže když klepnete tím kladívkem, tadyhle je vidět, co se stane, do šlachy patelární, tak se natáhne vřeténko, nebo i Golgiho šlachový orgán, vyvolá jakousi extenzi, vyvolá tady nějakým způsobem informaci, která je v tom svalu, ta informace, jak ze svalu, tak z toho vřeténka, tady je to namalováno na obou stranách, ale de facto ta senzitivní informace vběhne do, tady máme buňku nervovou ve spinálním gangliu, proběhne informace nějakým způsobem nahoru do centrální nervové soustavy a na míšní úrovni, ty bazální základní reflexy, přes nějaký interneuron, další druhý neuron, dál vběhne do svalu a ve svalu nervosvalovým přenosem dojde ke kontrakci a dojde k tomu, co znáte u toho patelárního reflexu, nebo jestli jste ho viděli, dojde k extenzi v kolenním kloubu. Takže to je základní morfologický systém fungování nervové soustavy. Analýza, přenos, vedením, přenos, přenesením té informace na další neuron a dál exekuce, zase přenesením toho signálu na tu exekuční tkáň. Nervová trubice, která vzniká během embryonálního vývoje, je taková ploténka, která se vnořuje, budete o tom mluvit v embryologii, z hřbetové části dovnitř. To znamená, nervová soustava je soustava, která vychází ektodermu. Ektoderm je tedy povrch toho embrya. Takže ektoderm je kůže a nervová soustava. Vzniká takové vchlípení, které se zavinuje, z ní vzniká trubicovitá nervová soustava, což je nervová soustava obratlovců. A ona má dvě ploténky. Jedné říkáme bazální, druhé alární. Ála, co znamená ála latinsky? Správně. Takže to je křídlo, které zavinuje se nahoře a vytvoří strop té nervové trubice potom. A my, když se na to dobře podíváme, k tomu se dostaneme ještě potom v letním semestru, u hlavně mozkového kmene, tak máme uložené neurony podle toho, jak se vyvíjí,
od motorických po, tady máme hezky anglicky, special somatic sensory, speciální smysly, posmyslové, přes uprostřed autonomní, senzorické a různé druhy tedy těch motorických součástí. Tyto jednotlivé neurony jsou takhle koncipované úplně všude a zavinou se a dávají vznik jakýmsi strukturám, jádrům, která jsou v mozkovém kmeni, ale dokonce i jádrům, která jsou v míše. A ta jednotlivá jádra vedou určité informace určitým způsobem. U centrální nervové soustavy oddělujeme dvě části. No, říkáme, že máme bílou a šedou hmotu. Rozdíl mezi bílou a šedou hmotou je ten, že bílá hmota je tvořena pouze, co se týče neuronů, jejich výběžky. Kdežto v šedé hmotě jsou především těla, somata. To je základní rozdíl. Šedá hmota tedy obsahuje těla neuronů, centrální nervové soustavy, ale i výběžky. Nemůžeme říct, že ne výběžky. A bílá hmota především jenom tedy výběžky, hlavně axony, ty dlouhé výběžky. Lokálně mohou být seskupeny ty neurony do vrstev, kterým říkáme na povrchu mozku kůra a na povrchu mozečku kůra. A pak jsou to jádra. Ta jádra jsou obklopena bílou hmotou. Tak původně ta nervová soustava vznikala. Kůra je až sekundárně vznikající. Primárně jsou ta jádra, která jsou vevnitř. A pak, kromě těch buněk, je prostor, kterému říkáme neuropil. To je všechno, které je to na té nervové soustavě to nejdůležitější. To jsou propojení. Propojení těl, axonů pomocí výběžku a jsou tam synapse a jsou tam výběžky glie. Glie, podpůrné tkáně. A to všechno, ten symfonický orchestr těchto různých přenašečů, dotyků těch struktur, vytváří tu funkci té nervové soustavy. Ne to tělo samo, ne sami ty výběžky, ale ten neuropil. Zapamatujte si ten pojem, neuropil. A bílá hmota už je v podstatě jenom komunikační záležitost. Komunikace mezi jednotlivými těmi strukturami šedé hmoty, které jsou schopny vyhodnocovat informace nebo produkovat nějaké impulzy dál. Tak se k tomu vrátil, tak šedou hmotu vidíme řez mozkem, šedou hmotu vidíme zde, zde. Tady to je obraz magnetické rezonance, to je navážený, který ukazuje kůru hezky, takže šedá hmota je tady šedá, tady máme talamus a to bílé je bílá hmota. Kraniální nervy. Tady už se dostáváme do periferní situace. A budeme pojem kraniální nerv potřebovat u hlavy a krku. Kraniální nervy, hlavové nervy, cranial nerves, jsou nervy. U člověka máme 12 párů, až se jimi budeme zabývat. Na jaře tak vám řeknu, že existuje nultý hlavový nerv. Mají intrakraniální a extrakraniální část. Intrakraniální znamená uvnitř lebky, vycházející z mozku, to každý ten nerv má svoje jádro, pak má místo, kde vystupuje z mozku, pak má místo, kde probíhá přes subarachnoidální prostor, to znamená, kde je tekutina, a pak vystupuje ven z těch obalů a tam začíná jeho část, které říkáme periferní nervová soustava, a ta nervová část toho nervu, která vychází ven, už je extrakraniální, kromě jediného nervu, což je statoakustický nerv, který končí na sluchovém orgánu a rovnovážném orgánu. A pak ta venkovní část je ta extrakraniální. Je to nervus například facialis, je to nervus vagus. To jsou nervy, které probíhají buď na tvář někam, anebo ten nervus vagus až do abdominální oblasti. Je to část tedy periferního nervového systému, ta, která je mimo ten subarachnoidální prostor. Důležité je, že když se mluví o tom periferním nervovém systému, tak na hlavě máme ten kraniální část, hlavové nervy. Tady máme jich seznam, ten si potom prohlédněte. A mimo jiné vyjmenovat všechny hlavové nervy s jejich čísly a jmény patří mezi ty základní vlastnosti, které byste měli tady po prvním ročníku vědět a nezapomenout.
Tady máme ještě jeden krásný obrázek z Grayovy anatomie pro studenty, který ukazuje, jaké všechny funkce ty nervy mají. Dostaneme se k tomu ještě jednou. Jenom chci říci, že abyste si uvědomili, že hlavové nervy mohou být motorické, senzitivní, autonomní a že kromě jiného, že ovlivňují hlavu, tak ovlivňují nervus vagus, 10. hlavový nerv, oblast abdominální, srdce a podobně. Celá ta periferní nervová soustava je tvořena dvěma systémy. Jeden systém běží ven z centrální nervové soustavy, to jsou motorické části, a ty motorické mohou být takzvaně somatomotorické. Když slyšíte somatomotorické, tak tím myslíme motorické pro příčně pruhované svaly, kosterní svaly. A pak jsou takzvané visceromotorické části, ty vedou vlákna do těch orgánů, které mají hladkou svalovinu a žlázy. Další součástí té periferní nervové soustavy jsou těla a výběžky senzitivních, eventuálně těch senzorických neuronů. Horní končetina, bříška prstů, nejsilněji vytvořené taktilní čití. Takže tady jsou začátky neuronů, které sbírají jakési mechanické podněty, samozřejmě jiné podněty. A ty mechanické podněty vede do středivý výběžek, do útvaru, kterému říkáme ganglion spinale. A to ganglion spinale na zadním kořenu míšním, za chvíli si ho ukážeme. A to je aferentní část toho výběžku. To znamená, to, co běží k somatu, je dendrit. Pak té periferní části patří ještě ganglionální neurony autonomní nervové soustavy. Na hlavě si budeme říkat o parasympatických ganglích, která jsou ciliáre, pterygopalatinum, dále oticum a submandibulare. Ta ganglia jsou i potom i v abdominální oblasti. To jsou místa, kde se přepojují ty nervy, neurony jsou tam, takzvané postgangliové, a ten přenos, který tam je, to je ta transmise. No a pak jsou to periferní vlákna pregangliových autonomních neuronů, kdy jejich těla leží v centrální nervové soustavě. To je to, co, o čem jsem mluvil, těch hlavových nervů. Jádro máme v té centrální nervové soustavě, periferii máme ty autonomní nervy. Problematické je, že sice o tom takhle všichni budeme jako hezky mluvit, ale ta jednotlivá vlákna těch jednotlivých nervů jsou velice problematicky někde zobrazitelná, diferencovatelná. My hlavně z té centrální nervové soustavy známe mozek a míchu a z té periferní nervy. Nerv periferní, to je trubka, nebo spíš kabel elektricky vodivý, který někde běží a můžeme ho diferencovat v určité oblasti. Abychom si řekli ještě, co jsou ty autonomní nervy. Autonomní nervy jsou nervová soustava, která ovládá funkci útrob. Útroby jsou vnitřní orgány. Kromě těch útrob ale je schopna ovládat jakýmsi způsobem cévní soustavu a také eventuálně ovládá funkci zpřimovačů chlupů. Rozdělujeme na tři skupiny, a to je parasympatikus a sympatikus. To jsou ty dvě součásti, které jsou uloženy buď v mozku, anebo sakrálně u parasympatiku a u sympatiku v krční a hrudní míše. A nebo je to ten už jednou mnou zmíněný enterální systém. Když se podíváme na tady na řez míchou, tady máme předek, tady máme zadek, to znamená fissura anterior, zase se o tom budeme bavit potom v létě, tak ta autonomní část je uložena v tomhle prostoru. Tady máme senzitivní a tady máme motorické neurony. A tohle to jsou autonomní. Ony, ty autonomní neurony, jsou de facto, jak jsme si řekli, motorické, ale jsou takzvané visceromotorické. Autonomní nerv má takovou komplikovanější strukturu, protože jsem řekl, že jeho jádro je uloženo v centrální nervové soustavě.
nebo ten, to jádro, jádro toho nervu, ale jádro nervové buňky není jádro, ale tedy soma. A pak nějakým způsobem vybíhá z něj axon, ten se přepojuje v gangliu, buď sympatickém nebo parasympatickém, tady sympatickém, a z něj pak vede další vlákno, které je exekutivní, které vede k nějakému viscerálnímu zakončení. Autonomními nervy, které bychom měli znát, že jsou autonomní, tak jsou to hlavové nervy a pak sakrální oblast. A z hlavových nervů je to třetí, oculomotorius, nervus, oculomotorius, pak je to nervus facialis, potom je to glossopharyngeus a vagus. Tady ten se myslím připad. Sympatikus jsou části nervové soustavy, které jsou uloženy v hrudní a dolní krční míše a horní bederní míše. A to jsou nervové struktury, které vytváří potom takzvané splanchnické nervy. Ty splanchnické nervy, tím říkáme z nervu splanchnicus major, minor, minimus, zásobují abdominální orgány tím sympatikem a potom nerví kardiací zásobující srdce. A pak máme celou skupinu ganglií, která jsou uložena při aortě. Zase se o nich budeme mluvit potom při nervovém zásobení trávicí trubice a nervové soustavy, která je v retroperitonu. To je ta sympatická část. Takže si zapamatujeme, že ty autonomní nervy tedy nesouvisí s kosterními svaly, ale se svaly hladkými a ty svaly hladké mohou být tedy v vnitřních orgánech, ale příště, zítra zjistíme, že hladké svaly jsou v cévách, jsou velice důležité. Krátká poznámka k mikrostruktuře nervového systému. Základem jsou pochopitelně neurony, ale pak máme další buňky, které jsou neuronální, neuronální, jsou to neuroglia, glie. Ten poměr mezi populacemi je dříve, já jsem se ještě učil, že jich je zhruba 1:17 až 1:20. Dneska už víme, že ta podpůrná tkáň je velice, velice aktivní a rozsáhlá a že je 1:1. A pak také centrální nervová soustava má svou sekretorickou činnost a ochranou činnost má ta gliová soustava, takže to je něco, co budeme ještě probírat, to je sekrece choroidálním plexem a ochrana blood brain barrier. Nervová buňka sama o sobě, neuron je uložen v nějakém klastru, což jsou ty nukleí, kolumné stráta v centrální nervové soustavě, a do neuronů vstupují dendrity. A pak mají, každý z nich má jenom jeden axon, který se může pak dál někde větvit, a ten axon je jediný, který vede vzruch ven z toho těla. To znamená, je to ten, který je centrifugální, ven z toho neuronu. Přenos mezi těmi jednotlivými strukturami se udává v synapsi. A u nás ty synapse samozřejmě nevidíme makroskopicky, ale ta synapse víme z dalších studií, že je prováděna v místech, ve kterých se nahromadí neurony a těm říkáme ganglia. Jsou to ta parasympatická ganglia, sympatická ganglia, anebo plexy, nervové plexy, které jsou ve stěně trávicí trubice nebo dýchací trubice. Takže synapse, si pamatujte, že je hlavně v nějakých oblastech, kde jsou ganglia a tam dochází k přenosu v té periferní nervové soustavy. Glie, ty budeme opět probírat podrobněji, ze stejné obrázku letě, si jenom pamatujte, že jsou podpůrné tkáně. V tuhle chvíli stačí, že budete, že jsou to jakési astrocity, které živí nervové buňky, a pak jsou to oligodendrocity, které tvoří myelinovou pochvu, a jsou tam potom buňky, které vytváří vlastně jako očistu těch tkání, mikroglie, které nepatří vlastně vývojově k mozku. A pak jsou to buňky ependymální, které vytváří vnitřní povrch mozku směrem do nervové, do dutiny nervové trubice, ve které se pohybuje cerebrospinální likvor. Abychom si řekli, že ta míšní soustava, kde ta nervová soustava je centrální a periferní.
V zásadě z, můžeme říct, že centrální část té nervové soustavy je zde, tohle to je mícha. Tady se konstituují dvě důležité součásti, kterým říkáme radix. Tento je posterior. Tady máme radix anterior. A to už si zapamatujte teď. To už bychom měli pochopit, jak bude fungovat a jak bude se vytvářet nervová soustava pro horní a dolní končetinu. Na zadní části, na tom zadním kořeni, je struktura, které říkáme ganglion, spinále. V tom ganglion spinále je uložen neuron, který vede informaci tímhle směrem, z periferie, senzitivní. V tom vřetení je jeho tělo a ten neuron, kterému říkáme pseudounipolární, nějakým způsobem buď bez přepojení vede vzruch do hlavy, taktilní, anebo se tady přepojuje nějakým způsobem, zejména z hlubokého čití. Takže my máme přední kořeny, radices ventrales a radices dorsales. Ty dorsální už víme, že vedou dovnitř, to jsou senzitivní, a ty přední kořeny jsou motorická autonomní vlákna. Ty vedou informaci ven a vykonávají tu exekutivní činnost. Krátký úsek, který máme zde, se nazývá nervus spinalis. A nervus spinalis se rozdělí na dvě základní větve. Těch větví, můžeme říct, jsou čtyři, někdy pět, záleží na tom, čem se budeme bavit, ale zásadně bychom měli vědět, že je ramus anterior a ramus posterior. Ramus anterior má pro nás význam právě pro tu svalovou činnost. A ramus anterior vniká dopředu a zásobuje ventrální svaly. Ten dorzální, pouze spinální svaly, které jsou vlastní svaly páteře. A z toho pak se konstituují z těch ventrálních větví brachiální plexus, cervikální plexus pro horní končetinu a krk a lumbální plexus a sakrální plexus pro dolní končetinu a pánev. Ty nervy se pochopitelně teď ještě učit nebudeme, jenom abychom věděli, že vytváří se jakési pleteně z těch jednotlivých etáží a z těch jednotlivých etáží pak se konstituují nervy, které zásobují dolní končetinu nebo horní končetinu. A jednotlivé ty části, ty segmenty, kterým jsem říkal, jsou somity. A tady máme hezké schéma z tímho anatomie, které reflektuje tu jednu důležitou věc. Člověk je původně čtvernožec. Proto ty segmenty, vidíte, že jsou kolmé na páteř. Když byste viděli segmenty u kočky, psa, koně, budou tímhle způsobem utvářeny. Tohle to jsou takzvané dermatomy. Dermatomy jsou vlastně přesně definované oblasti těla, které odpovídají jednotlivým míšním segmentům. A proto mluvíme o takzvaných radikulárních áreích, oblasti radikulární, které v kožní inervaci odpovídají těm dermatomům. A pak máme ještě jeden pojem, a ten je důležitý pro pochopení dolních a horních končetin, to jsou area nervína. Tady máme area radicularis a tohle to je area nervína. A protože jsme tady v basic neuroanatomy, takže v basic si budeme pamatovat, že area nervína může postihovat různé části té area radicularis. Protože jednotlivé nervy vznikají tak, co jsem řekl o těch svalech. Ty svaly se spojovaly z původních nějakých základů těch somitů a táhnou si sebou ty svoje nervové součásti. Proto paradoxně můžeme mít několik kořenů, které zásobují určitý nerv. Budeme se bavit o nervus radialis, axillaris na horní končetině, ischialicus, obturatorius na dolní končetině. A ty periferní nervy tedy potom mají ale nějakou strukturu. Určitě víte, že jsou tam jakési Ranvierovy zářezy, ty my pořádně nevidíme v anatomii. My ovšem vidíme zase něco podobného, jako je u těch šlach. Sám periferní nerv, a až ho uvidíte na té anatomii, tak si všimněte, že má epineurium, na povrchu je zase vazivová blána. Potom uvnitř jsou vazivová septa,
kterým vlastně se oddělují jednotlivé ty svazečky těch nervů. A tam třeba vidíme ty jednotlivé tedy kanály z jednotlivých segmentů. A pak je takzvané endoneurium. A endoneurium je tenká intrafasikulární septální tkáň, která odděluje jednotlivé ty svazečky těch nervů. Celý ten systém toho periferního nervu je udělán elektricky izolovaně. Už izoluje ta, pochopitelně ta myelinová pochva, ale dále jsou od sebe izolovány ty jednotlivé části, aby nedocházelo elektrickému přenosu mimo. Jsou tvořeny, že, ty izolanty hlavně švanovými buňkami a myelinizací. A ta myelinizace je taková, že ta buňka švanová vytváří vlastně palačinku a ta palačinka se postupně obtáčí kolem toho nervového vlákna. Takže tady vidíte, jak se postupně ta myelinová pochva vytváří, obtáčí celý ten systém, že uprostřed zůstane izolovaná ta nervová trubice. A co se týče ganglií a receptorů a nervosvalového přenosu, tak to budeme mít ještě podrobněji potom v neuroanatomii. Chci vám říct teď jenom jednu krátkou poznámku, co se týče nervosvalového vřetenka a inervace svalu nervosvalového přenosu. Nervosvalové vřetenko je specializovaná část svalu, která je uložená uvnitř svalu a ta je inervovaná senzitivně a motoricky a má dvě funkce. Za prvé sbírá informace o napětí svalu a za druhé ta motorická část, to svalové vřetenko optimálně napíná, aby při změnách velikosti svalu docházelo k zpětné informaci o tom, jak ten sval je napjat a jak vykonal funkci. Takže nervosvalové vřetenko je něco, nebo také svalové vřetenko, které má za funkci správnou koordinaci pohybu a informaci o něm. A poslední věc je nervosvalový přenos, zase funkce v tomhle případě bude popisována hlavně ve fyziologii, a to je místo, kde konec toho nervu je takový rozvětvený. A jedná se u přenosu na příčně pruhovanou svalovinu o myelinizovaný axon, který podobně jako synapticky vyšle cholin, lépe řečeno acetylcholin, a přenesne informaci, elektrický potenciál se vytvoří na nařasené sarkolemě toho svalu. A tudy dojde vlastně rozšíření elektrického potenciálu směrem na ten sval. Autonomní je podobný, akorát tam nepřichází myelinizované vlákno a ten tedy rozšíření informace je krátké. Je pomalé. Děkuji za pozornost.